romantická zřícenina Nový Hradek u Lukova, to je to místo, kde jsme právě teď, leží v samém srdci Národního parku Podyjí. Náš cyklus dokumentárních filmů se jmenuje Návraty k divočině. Pro mě tento díl je ale návratem do mých studentských let, protože tady v Podyjí jsem prožil jeden z nejhezčích kolovandrů ve svém životě. Tady zrovna v tom místě, které vypadá, že tady tečou tři řeky. Ona je to jenom jedna řeka, je to pořád jedna a ta Samádie, která tady takhle překrásně meandruje. Tož vítejte v Národním parku Podyjí, jediném národním parku na Moravě. Neodolám, abych tady na tomhle místě spjatém s historií nezahrál píseň znojemského národního buditele Jana Vlka Přijde jaro, přijde z roku 1872. Přijde jaro, přijde, zase bude máj. Usmívá se slunce, usmívá se háj. Usmívá se slunce, usmívá se háj. Mě ten hrad připomíná takové ty romantické zříceniny, které byly stavěny jako romantické zříceniny. Kdy byl vlastně využíván naposledy a jak? Ten hrad byl součástí vranovského velkostatku, patřil tedy vranovskému panství a byl využíván víceméně stabilně od 17. století už jenom jako hospodářské zázemí, už nebyl využíván pro bydlení, ale jako pevnost. Proto jsem si říkal, že třeba tady ten břečťan je taková skoro parková rostlina. Ten břečťan tady všude roste na skalách v tom hlubokém říčním údolí, ale tady byl vysazen zcela určitě záměrně a je to jeden z nejstarších, ne-li vůbec nejstarší břečťan na jižní Moravě. Národní park Podyjí je nevelký. Nachází se na bezmála 64 kilometrech čtverečních od Znojma po Vranov nad Dýjí na okraji teplé panonské oblasti. S rakouským Tajátalem za řekou tvoří jeden chráněný celek. Snad nikde ve střední Evropě nenajdeme tak meandrující řeku, jako je Dyje na území Národního parku. Vytvořila unikátní, hluboce zaříznuté údolí. 40 kilometrů meandrů v podstatě nepoznamenala lidská činnost. Ten svah ledových slují, kde teď stojíme, tak je nesmírně zajímavým územím z hlediska utváření terénu, z toho geomorfologického i z hlediska živé přírody, protože tady například roste 550 druhů vyšších rostlin, což je velice značná hustota druhů na jednotce plochy. Tady existují výdechy studeného vzduchu, tady jsme u jednoho z těch nejdůležitějších a nejsilnějších. Můžeme se tady prohlídnout například i ledové rampouchy a vidíte, že v tom svahu už sníh není, ale tady kolem těch výdechů studeného vzduchu ten sníh se drží. A v létě, když je třeba tropická noc přes 20 stupňů, tak tady v tomto místě vytéká studený vzduch, který má teplotu 5-6 stupňů nad nulou. Tak, teď se doufám dostaneme do jedné z nejhlubších jeskyní zdejšího pseudokrasu. Trošku si připrav jako v Beskydech, tady máme takové podobné puklinové jeskyně. A tady jsou takové proto záclonky z ledu. Takže přece jen tady nějaká výzdoba je, i když není vápencová, ale tady je takový ledový sintr a malilinkaté záclonky. Tak tady musí mít někdy i nějaké krápničky ledové. Tady to vzniklo tak, že celý ten svah pomaličku odjíždí gravitační silou do údolí a ty rozsedliny se neustále zvětšují. Některé zanikají tím, jak tam ze zhora padají velké bloky kamenů a některé se zase znovu otevírají, takže ten celý svah je živý. Se nacházíme na
postupujícím pochodujícím svahu, který ovšem se pohybuje velmi pomalu, několik desetin milimetrů za rok. To jsou takové krásné draperie, ale ta ledová výzdoba normálně, řekněme v tom dubnu, květnu, bývá mnohem bohatší, mohutnější. Visí tady rampouchy, draperie, všelijaké takové jinovatkové nárosty na těch kamenech. A ono to vzniká tak, že když na jaře zatéká tající voda ze sněhu na ty podmrzlé šuty, které mají minusovou teplotu, mají akumulovaný chlad, tak na nich namrzá a vytváří právě tu ledovou výzdobu. Traduje se, že přímo to místo, kde teď se nacházíme, takže tady byla velká sluj, do které se dalo zajet vozem a kde se těžil led do vranovských hospod. Je to otázka, nevím, jak by se s tím povozem sem dostali na ten prudký svah, ale v každém případě to přitahovalo lidskou pozornost, myslím si, už od pradávna. Tady to území spíš bylo využíváno potom po probuzení takové té romantické vlny v první třetině 19. století a zároveň postavili ten obelisk na tom hřebeni ledových slují. V každém případě je to jedna z nejunikátnějších lokalit ve střední Evropě právě z hlediska té geomorfologie utváření terénu, protože je tady nesmírně vyvinutý ten pseudokrasový jev, to pseudokrasové podzemí. Z mapovaných chodeb je tady něco, myslím, že kolem 1500 metrů a hloubka té denivelace toho rozdílu, od kam se dá až slézt pod zem, je tak něco kolem 40 metrů. V průběhu staletí obývali zdejší hrad a později zámek Vranov nad Dyjí mnozí šlechtičtí rodové. Nás ale zajímá Josef Hildgardner z Lilienbornu. To proto, že tento rytíř nechal vypracovat plány na přeměnu zdejší divoké přírody na pozdně barokní kulturní krajinu. Tento velice zajímavý plán nám ukazuje situaci před hlavní zámeckou branou. Je to pohled na zámecké konírny a růžový vrch za nimi. Dochovalo se nám velice mnoho z tohoto původního krajinného rozvrhu. Například chrámek vpravo na plánu, to je pohled na původně Dianin chrámek, později v 19. století přesvěcený na panu Marii Ochranitelku z vůle tehdejší majitelky panství Heleny Mníškové. Tady hned za vstupem uvidíme další zajímavý pohled, tentokrát na kančí oboru nedaleko Čížova. Uprostřed toho plánu je takzvaný Lusthaus. Krásná stavba určená k odpočinku, k přespání, popřípadě k příplavě ulovené zvěřiny. Zámek sám, původně hrad, stojí na skále a rozvíjet základní úpravy, zahradní úpravy, které by se dotýkaly přímo zámecké budovy, nebylo možné. Proto se vlastně toto úsilí obracelo do okolní volné přírody, do lesů. Prvním důkazem o lesoparku, tedy o skulturňování zdejší krajiny, je Lusthaus, který se dochoval v blízkém okolí zámku jako lovecký letohrádek. Bývalý velkorysý rozvrh lesních cest, určených pro procházky, pro jízdu na koni i pro lov,
ten už nemá bývalý charakter. Dnes se některé stavby bývalého lesoparku podařilo velice dobře opravit. Velký vztah mám například k Felicitině Studánce. To je velmi půvabná stavba, kocek pod zámkem. K ní jsme vlastně mohli chodit ještě v době, kdy byla v zakázaném pásmu do roku 89, ale vždycky pod kontrolou zdejší pohraniční stráže. A na té stavbě je vlis, kde jsou zobrazeny nymfy nesoucí vodu. Ona je to studánka. A ten vlis byl vlastně rozstřílený cvičnými střelbami zdejších vojáků. A později ho správa parku nechala opravit do velice půvabné podoby. A je to takový symbol znovuzrození nebo naděje. O krajinu se stará jednak správa Národního parku, které patří velká část bývalého lesoparku, ale také například Lesy České republiky, některé obce. Přestože jsme na jižní Moravě a poměrně nízko, co se týče nadmořské výšky, najdeme tady stromy, které bychom tady třeba ani nehledali, které bychom našli spíše někde vysoko v horách. Jedním z pokladů Národního parku Podyjí je totiž druhová pestrost keřů a stromů. Různorodost lesů v Podyjí nebo lesních typů je dána především stanovištěm, klimatickými poměry. Další záležitost, která ovlivňuje ten typ lesa, je potom matečná hornina. Jsme na granitu, to znamená na žule. V té západní vyšší části, na stanovištích Bučin, tak tam je zase typická matečná hornina Ortorula. Zde se například nacházíme na stanovištích teplomilných doubrav, které jsou na svazích, které jsou orientovány k jihu. To znamená, že to oslunění, potažmo, tedy teploty, jsou zde vyšší a vlastně i vláhové poměry jsou zde jiné, než například na severních svazích ve vyšších polohách v Bučinách. Taková typická struktura toho lesa je, že je mezernatý, kdy dochází k tvorbě světlin. Zde jsme třeba v lokalitě, která již delší dobu je bez lidské péče a je zde poměrně velké množství souší, takže dochází k rozpadu toho lesa. Historicky předtím ten les byl obhospodařován formou pařezení, to znamená, že zde byla odebírána dřevní hmota setnutím na pařezu a tyto pařezy se potom nechaly obrazit, takže takové ty typické zhluky stromů, jak vidíte třeba tamhle, takzvané polykormony, tak to je právě pozůstatek toho pařezení. Ta světlina vznikne v podstatě tím, že se vyvrátí nějaký starý jedinec. Bývá běžné, že se třeba vyvrátí několik jedinců z toho polykormonu a vzniká malá holá plocha, která nezarůstá tak rychle, jak by bylo běžné například třeba v Bučině nebo v lese, který je na živných půdách. Další vliv samozřejmě má také zvěř, která do jisté míry může blokovat to vlastní zarůstání těch světlin. Jason červenooký, respektive ten poddruh, který byl jen a pouze tady v Podyjí, ten už nenávratně zmizel. A mě by zajímalo, jestli vám tady zbylo něco takového jedinečného, typického, jen a pouze pro váš národní park, živočich nebo rostlina. Roste tu jeden druh stromu, jeřáb hardexký, to je on, který na celém světě roste opravdu jenom tady v údolí Dyje, v Národním parku Podyjí. Je jich asi 20 exemplářů na rakouské straně a 25 na naší. V minulosti zde samozřejmě probíhala i pastva a v posledních, řekněme, 50-60 letech tyto porosty byly téměř bez zásahu. Takže dnes jsou v takovém polopřirozeném stavu a jsou v podstatě zachovány ve velice dobré kondici.
Jsme právě na jedné z kouzelných vyhlídek typických pro Dýský kaňon. Vidíte doubravy na jižních svazích, skalní výchozy, nádherný meandr řeky Dyje a tam naproti, tam už je Rakousko. V druhé polovině 30. let začalo vznikat na hranici, řekněme, od Slezska přes severní pohraničí po celých Sudetech až sem na jižní Moravu opevnění, které se stávalo z několika typů opevňovacích staveb. Byly to jednak takové ty malé stavbičky, malé pevnostky, takzvané řopíky. To ŘOP, co tam slyšíme v tom slově, to je vlastně zkrátka ředitelství opevňovacích prací. A krom těch řopíků tady přímo na hranici byla linie ještě takových kulometných hnízd, což jsou ještě takové jednodušší a lehčí stavby, které umožňovaly v takovém úhlu třeba 100 stupňů postřelovat přímo tu hranici. Řeka Dyje tvořila odedávna přirozenou hranici a tou hranicí zůstala až dodnes. Ta hranice byla v různých obdobích různě bráněna a někdy až hystericky, čemuž odpovídá tady to příšerné monstrum. Tady si trošku připadám jako na školním výletě v Osvětimi. Už se těším do přírody. Ty zbytky takzvaných ženýně technických zátarasů jsme tady nechali z toho důvodu, že jsme si v posledním momentě uvědomili v roce 1990, zhruba někdy v dubnu, že by bylo škoda to úplně zrušit a nenechat tady takovou památku, která by připomínala právě časy od toho roku 1951 až do roku 90, kdy to sloužilo jako součást takzvané ostrahy státní hranice. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. Tam roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. Jsme na Kraví hoře na jednom z největších vřesovišť Národního parku Podyjí. Unikátní kus přírody a přitom na dohled od města Znojma. Vřesoviště v Podyjí je takový zvláštní fenomén nebo zvláštní útvar, který vznikl před stovkami let tím, že tady ty původní teplomilné doubravy na kyselém skalnatém podkladu byly vykáceny a vznikly tady pastviny. Oni se ty pozemky k ničemu jinému pořádně nehodili. Zvláštní jsou mimo jiné tím, že je to území, které je teplé, je ve srážkovém stínu Českomoravské vrchoviny a je tady veliké množství zajímavých druhů hmyzu a rostlin. Je to zároveň největší komplex vřesovišť v České republice. Ta vřesoviska vznikla intenzivní pastvou ovcí, kráv, protože ten dobytek se tady pásl v celém spektru. A je to znak degradace pastvin. Tady je velice mělká půda, je tady jenom několik centimetrů humusu a hned pod tím je takový skeletovitý materiál, v podstatě rozpadlá žula. A tenhle materiál je ten, který potřebuje vřes ke svému klíčení. Dobytek ten vřes moc nežere a protože ty pastviny byly hodně intenzivně využívané, tak z toho důvodu se ten vřes tady mohl začít uplatňovat, protože ten povrch, který byl rozdupaný až na ten minerální podklad, na tu žulu, tak tam právě na těch místech holých mohl ten vřes vyklíčit a znova se obnovit. Mě to nedá, mi už to je druhé vřesoviště a takhle tady chodíme po tom vřesu, nevadí to? Ale naopak, tomu vřesu to náramně prospívá.
to vřesoviště potřebuje, ten sešlap vznikl jako pastvina, bylo tady spoustu dobytka a ten turista vlastně ten dobytek tak nějak nahrazuje. V poslední době, kdy je čím dál tím více dusíku v deštích a prší možná 30 kg dusíku na hektar za rok, tak vidíte, že se tady začínají šířit některé agresivní trávy, jako je třeba třtina křovišní, tamhle je takový ostrůvek nebo osík vyvýšený. A tyhle rostliny, tyhle agresivní trávy vytlačují původní rostliny vřesovišť. Jak je to vlastně s tím rudým vřesem? My jsme s kapelou byli v Irsku a tam teda na těch vřesovištích to hrálo spíš žlutou barvou. Je to tím, že tam to roste na rašelině a tady jsme na žule? Ne, to není ten důvod. Vřesoviště tady na Znojemsku jsou tvořená vřesem obecným, který kvete takovou barvou lila. Ale to, co si pravděpodobně viděl tam na severozápadě, to byl vřesovec, což je rostlina sice příbuzná, ale patřící do jiného rodu. A to byl ten důvod, proč kvetla žlutě. Takže žádná rašelina tím to není? Ne, to nebylo rašelinou. Ta vřesoviska tady jsou ještě unikátní jednou věcí, která spočívá v tom, že jsme na tom žulovém podkladu a zároveň v tom unikátním klimatu, který je značně kontinentální, a proto to tvoří takovou zvláštní vegetační formaci, která je unikátní na celém světě. Tady to vřesoviště na Havraníkách, to vypadá trošku jinak než na Kraví hoře. Všude jsou takovéhle nádherné žulové balvany. Tenhle vypadá jako nějaký pohanský stůl nebo co? Co to je? Tady vystupuje ta žulová matečná hornina na povrch právě proto, že je tady v takové linii hůř větratelná, takže vystupuje v podobě takových, říká se tomu, pseudoškrapy. Tady uprostřed toho balvanu vidíme i takovou jakoby studánku. Je to vlastně taková skalní mísa. Nesmíme si to představit jako skalní mísy třeba někde na Vidře, na Šumavě, ale vzniká to chemickou korozí toho materiálu, takže tam potom vzniknou takovéhle mělké prohlubeniny, v kterých se drží voda. To je úsek údolí Dyje, který se nazývá Devět mlýnů. Obkružuje ten úsek Dyje velkým meandrem lokalitu Šobes a spád řeky tady byl natolik velký, že to ve středověku umožnilo těm místním postavit tady devět mlýnů těsně za sebou. Tady slyšíme hučet splav toho posledního z nich, který se nazývá Papírna a jehož pozůstatkem je právě tady ta ruina hospodářské budovy. Jsme na konci naší cesty. Sešli jsme až do údolí Dyje. Co je vlastně v Národním parku Podyjí? Co je tím nejcennějším? Čeho si tak nejvíc vážíte? Ono je velice těžké vybrat jednu věc, jeden fenomén, který by byl úplně ten nejcennější, nejvzácnější, ale snad tím rámcem všeho, co tady je, té bohaté přírody, je to hluboké říční údolí a to bych řekl, že je tady to nejpodstatnější, nejcennější. Ono tady na západní Moravě je 4 nebo řekněme 5 takových říčních kaňonů, ale tenhle je ze všech takový nejvyvinutější, je tedy taková ta spleť těch ladných křivek mnoha meandrů a to je asi to nejdůležitější, co tady máme. Rozpuknou se ledy, volný bude proud. Po šumících vlnách lodě budou plout. Po šumících vlnách lodě budou plout.